K těm modifikátorům potom jsou různé takovéhle pidi, softboxy. Tenhle ten má kruhový tvar, který se dá takhle hlavičku zastrčíte sem a zaaretujete přes suchý zip, který je tady někde v balení. Je to takový velmi rychlý, a tady ho mám. Takže tu patku nebo tu hlavu zaaretujete tímhle a můžete fotit. Takový rychlý světlo na cesty. Je to zase mnohem větší plocha než ta plocha toho. Takže to světlo bude o něco měkčí. Já teda se přiznám, že nejvíc používám holou hlavu s tím, že to ohnisko si navolím podle toho, jak potřebuju, učirší nebo uší. Co teda dělám, tak přidávám barevný gely, který umístím přímo na tu hlavu toho záblesku. Když se podíváte na tu fotografii, kterou jsem ukazoval tady, šup, a pro ten powerplate, tak to modré světlo vzadu za tím modelem, tak je jenom tenhle ten systémový blesk plus modrý barevný gel. A takhle to dokáže vykouslit krásnou barvičku.